Dobrý den, vítejte v Tuřanech v lokalitě Lesíček. Jmenuji se Vojtěch Šenkýř a pracuji v Fakultní nemocnici Brno jako fyzioterapeut. Rád bych využil znalosti z tohoto oboru pro zdraví našich dětí. V rámci projektu revitalizace lokality Lesíček v Tuřanech jsme společně s paní architektkou vymysleli nejrůznější herní prvky pro stimulaci chodidel a celkové zlepšení hybnosti a kondice. Podpořte prosím tento projekt a pojďme tomuto kousku zeleně opět vdechnout život a využít naplno jeho potenciál. Děkuji za váš hlas.